Dobrý den. Vítejte ve videonávodu popisujícím využívání videotéky MyPrime. Horizon HD Media Box nabízí možnost sledovat i online obsah videotéky UPC. Pro zobrazení videotéky stiskněte tlačítko menu. Šipkou doleva nebo doprava zvolte možnost videotéka. Šipkami můžete listovat v seznamu filmů, seriálů a dalších pořadů. Výběr vybraného pořadu potvrďte tlačítkem OK a následně spustíte přehrávání možností přehrát. Mějte na paměti, že pro využívání služby MyPrime je nutné mít MediaBox připojený k modemu UPC pomocí ethernetového kabelu. Příjemné využívání služby Horizon.